Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Tak jo, tak já vás všechny vítám na prvním Mergado meetingu, kde si představíme zářijovou nálož novinek, kterou přineslo Mergado, nebo nová verze Mergada. Všem vám děkuju, že jste přišli v tak hojným počtu a doufám, že se vám to bude líbit. Nejdřív bych chtěl na úvod říct něco, co možná všichni nevíte, tak Mergado průběžně vyvíjíme a novinky vychází každý měsíc. A konkrétně se to snažíme směrovat na druhou středu měsíci. To znamená, každou druhou středu měsíci se můžete těšit, že v Mergado přibudou nějaké funkce. Takhle už to funguje vlastně několik měsíců v řadě. No a v září tu druhou středu jsme úplně nestihli, bylo to o den později, ale to se tak někdy stane, radši to vydání nové verze odložíme, aby to bylo víc odladěné, než aby jsme něco narychlo zveřejňovali, takže plus minus ta druhá středa měsíci vždycky nějaké novinky jsou. Všechno, co se týká uživatelů Mergada, znamená reklamních agentur, e-shopařů, prostě lidí, co Mergado používají, tak zveřejňujeme na našem blogu mergado.cz/blog, případně na slovenské verzi nebo anglické. A já bych si dovolil využít tady ten článek, co na blogu už máme, možná jste ho někteří viděli, někteří možná ne, takže bychom společně prošli, co v Mergado je nového právě na základě toho článku. V Mergado v tuto chvíli je už snad přes 150 podporovaných formátů různých zbožáků, českých, slovenských, prostě zahraničních. V tuto chvíli přibyly nové formáty, které jsou jak pro XML feedy, tak CSV soubory. Zmínil bych tady, nebo především bych chtěl upozornit na dva, které se týkají jakoby tady českých poměrů. Tak Favi doteď sice funguje na bázi Heureka feedu, ale zavádí nějaký nový elementy. Já bych vám ukázal, který to jsou. Vteřinku. Jo, tady. V podstatě možná někteří z vás odebíráte newsletter z Favi, to je jeden z těch newsletterů a tady je přehled elementů, který tam nově jakoby mají. Oni vlastně ten Heureka feed samozřejmě dál podporují, ale mají ještě nějaké svoje elementy navíc. Mají tam hodnocení produktů v elementu rating. Stav skladem, to je asi stará známá věc. Doprava taky, ale co bych chtěl zmínit, mají tam třeba určité parametry, které jsou typické pro to Favi, že se týkají vlastně sortimentu, který je na jakoby nábytek a takové věci k tomu. Takže mají tady třeba, kromě těch obecných parametrů, jako jsou různý rozměry, hmotnost a tak dál, tak tam mají třeba i dekor, materiál potahu a co je podle mě zajímavý, tak vy tam můžete dát třeba do toho feedu informaci, jestli, nebo kolik stojí montáž, nebo jestli je výnos do patra zdarma. Takže tohle jsou jakoby nově podporované elementy, které v Mergado najdete. Týkají se toho Favi formátu. No a Favi je i na Slovensku, ale to není novinka od nás. U toho formátu EverySize, jak je tady uvedeno, je to německý srovnáváč obuvy. Zajímavost je, že to je vlastně CSV formát, což Mergado už teďka zvládá bez problémů, ať je to XML nebo CSV na výstupu z Mergada. Pak bych chtěl ještě upozornit na skrz.cz. Doteď Mergado formát skrz.cz podporovalo, ale skrz má celkem 3 datové formáty. Já jsem si tady dovolil vám to ukázat. Je tady... Doteď Mergado podporovalo vlastně XML pro e-shopy jakoby produktový feed. To znamená, mohli jste tam prostě mít produkty z vašeho e-shopu. Teďka nově Mergado podporuje datový formát, jak to tady mají popsáno, pro slevové portály, nebo je to takový jako nabídkový formát.
a tam se dají prezentovat různé cenové akce, které se netýkají jenom e-shopů. To znamená i třeba nějakých webových stránek nebo firm, co dělají nějaké služby. Tak tohle se dá nově v Mergádu spravovat a řídit inzerce pro tady ty firmy a služby. Pak má ještě speciální XML pro cestovky, ale tohle zatím v Mergádu implementováno není. Teďka ty zářijové novinky teda přinesly podporu toho nabídkového XML a přejmenovali jsme původní skrz CZ formát na skrz CZ produktový. Tak jenom ať se v tom vyznáte, že v Mergádu jsou teď dva skrz CZ formáty. Další věc, co v Mergádu teďka nově přibyla, tak pro zbožový srovnávač Biano, který se taky specializuje na nábytek, dekorace nebo doplňky bytový, tak není to ještě, v podstatě se nedá dohledat někde na internetu, že existuje takový element u Biana, ale máme ověřeno přímo od Biana, že takový element je možné používat. Dál ve feedu jsme jakoby pro jistotu nechali původní vlastně CPC elementy, které tam byly doteď z Heuréky. To znamená, je to jakoby jenom element navíc, který někteří pracovníci marketingových agentur třeba využijou, ale dál platí ta podpora Biano formátu jakoby přes Heuréku. Víc tady k Bianu asi teďka není. Tady se mluvilo o těch formátech. Co se týká novinek trošku jako bokem od Mergáda, tak my se snažíme postupně rozšiřovat i audit, a to v tom smyslu, aby uměl víc a víc formátů, který dokáže zkontrolovat podle jejich specifikace. Tak nově jsme do auditu doplnili ShopTet anebo Spartu formát. Tady chtěl jenom říct, že prostě klasicky v auditu, když zadáte adresu feedu, když zadáte adresu feedu, tak nově můžete vybrat Spartu nebo ShopTet tady v tomhle políčku, a nebo nemusíte ani ten formát vybírat a Mergado to pozná samo. Ale jenom abyste věděli, že to tady přibylo. Teďka bychom šli přímo do Mergáda. Já bych vám ukázal dva nový typy výběrů, kterými můžete vybírat produkty. Je to takový vlastně usnadnění. Doteď ty výběry byly možný, ale byly trošku jakoby jinak se to v tomhle formuláři pro výběr produktů navolilo. Jde tady o ten typ je prázdný, anebo samozřejmě opak není prázdný. Jsou až úplně na konci těch různých typů výběrů, tak přibyly tady ty dva nové. Vlastně žádná další volba tam není. Vy si nastavíte hledaný element, nebo element, ve kterým chcete hledat, jestli je prázdný nebo není, a nic dalšího už tam nemusíte nastavovat. Doteď tahle funkce byla v Mergádu možná například tím způsobem, že jste si zvolili element a dali tam obsahuje regulární výraz a nechali to prázdné, nebo jste si tam dali je rovno a nechali to prázdné. Teďka nově nemusíte, můžete vybrat přímo, prostě je prázdný, anebo není prázdný. Jo, takže kdyby, prosím, Jak se dotaz. to chová, když ten element tam vůbec není? Tak tady podle mě nejde vybrat. A Jakože. on nemusí být už je v produktu, že? Protože on sice jako ve feedu je, ale u některých produktů není. Taky prázdný. A na to, takže se to tak. Tak je prázdný. Díky. To, že je element prázdný, znamená, že tam Jo. není. A když tam je a nemá vyplněnou hodnotu, Tak nejde export, tak se nevyexportuje stejně. jo, ale tady v tomhle výběru, jestli bude vybraný, bude, že prázdný. Jo. Jinak klidně. Doufám, že ses nenaštval. Jinak klidně se ptejte, kdyby vás něco zajímalo už v průběhu toho, co si tady ukazujem, tak se normálně zeptejte. Takže abych to shrnul, když je element prázdný, tak je prázdný. A teďka
Teďka další věc. Heureka přišla s novými typy dopravců, kteří se můžou objevit v elementu Delivery ID. Tady jenom jsem přepl teďka na specifikaci Heureky, kde popisují element Delivery. Jsou tady podporovaní dopravci a jejich jakoby identifikátor. Takže teďka nově tam přibyla právě zásilkovna a DPD pickup. V Mergáru tyto věci podporujeme, takže přímo v pravidle pro nastavení dopravy už tyhle dopravce najdete. Je to tak? Můžeme se na to podívat. Takže si dáme pravidla. Dám vytvořit nové pravidlo. A když si dám nastavení ceny dopravy, tak tady bude ještě, jo, tak už jsou tady oba dva, DPD pickup i zásilkovna, a můžete pro ně nastavit jak cenu při dobírce, tak cenu při platbě převodem. Nevím, jestli ukazuju dobře ty sloupečky. Jo, při platbě převodem je tady a na dobírku je tady tahle buňka. Takže tyhle dva dopravce tam v Mergáru už máte k dispozici. V tuto chvíli ještě pracujeme na tom, aby s těmito novými dopravci pracoval správně i audit. Aktuálně je tam ještě taková drobná věc v auditu, že když se audituje Heureka Feed, tak audit v tuto chvíli ještě ty dva nový dopravce neumí, ale pracuje se na tom, aby je uměl. Takže během pár dnů to bude vyřešeno. Možná tak aktuální zpráva je, že už je to vyřešeno. Paráda. Tady to funguje. No a poslední věc, co bych chtěl k novinkám říct, tak jsme trošičku vylepšili notifikace, když vznikne nějaká chyba ve výpočtovém pravidle. Já bych se tady přepnul do... Přepnul bych se tady na obrazovku, kde se vám to pokusím ukázat. Můžete používat Mergáru pravidlo, které vám něco počítá, a můžete tam samozřejmě udělat jakoby nějakou syntaktickou chybu, nebo tam může dojít k dělení nulou, nebo tam může být nějaká neexistující hodnota. No, postaru se akorát zobrazila notifikace, že je tam prostě nějaká chyba, ale v tuto chvíli tam nově píšeme konkrétně například, že je tam problém, že se tam dělí nulou, to znamená, že tam něco dělíte a třeba element ve jmenovateli je třeba nabývá nulové hodnoty občas, což potom takový výpočet vyhodí tady tuto notifikaci nebo zobrazí tady tuto notifikaci. Stejně tak například chyba v zápise výpočtu. Pro zajímavost ukážu, jak to může vypadat. Mám tady třeba pravidlo, které by počítalo třeba nějakou cenu. Já jsem si tam udělal nějaký testovací element pokus a dal jsem tady třeba dvakrát násobení, jako nějaký prostě překlep, takže vás potom ta notifikace upozorní. Tak, co se týká novinek v samotném Mergáru pro uživatele, tak z mé strany je to všechno a můžete se samozřejmě zeptat na to, co by vás zajímalo. A ještě než si vaše dotazy rozmyslíte, tak bych chtěl jenom říct, že na našem fóru, na adrese forum.mergaro.cz, tak krom toho, že se můžete ptát na různé věci, jak v Mergáru fungují, nebo hlásit nějaké potíže, nebo psát náměty na vylepšení, tak tam zveřejňujeme i novinky pro vývojáře. Děkuju tady Přemkovi a Pavlovi, že tady tuhle část diskuzního fóra aktualizují. A pro vývojáře aplikací do Mergáro Store tady máme popsáno, co všechno vlastně se změnilo, vylepšilo, opravilo. Já bych, protože se to týká vývojářů, tak bych zmínil jenom to, co je, řekněme, to, co prostoupí až do té uživatelské části, a to je například adresa na webové stránky nějaké aplikace z Mergáro Store.
ukázal bych tady třeba jednu aplikaci v Mergado Store, Bidding Fox, tak nově tady, pokud vývojář vyplní web aplikace, tak nově ho tady najdete a můžete se prokliknout na stránky, které se té aplikaci věnují víc do detailu, než je tady v Mergado Store prostor. Takže za mě je to asi všechno a předal bych slovo někomu z Reglenda, jestli je pro. A nebo máte nějaký dotazy k novinkám v Mergádu? Co nás čeká příště? No, to se dozvíte na příštím Mergado meetingu a těch novinek bude si myslím hodně, takže to by bylo ještě na další tady povídání. Chci se zeptat teda, Jirko, jestli byste chtěl něco ukázat? Jo? Dobře. Já bych možná ještě využil toho, než Jirka přijde, tak bych vás seznámil s čerstvou novinkou v aplikaci UrloChecker, což je, pravda, že to tady nemám úplně připravený, ale hned vám to ukážu. Takže ještě vteřinku. Aplikace UrloChecker slouží na kontrolu URL adres, který máte v datovém souboru a ošetřuje, nebo ta aplikace kontroluje, jestli třeba všechny URL adresy vedou na stránky, které existují a není tam nějaká třeba v e-shopu byste třeba skryli produkt, ale ve feedu byste ten produkt stále měli. Tak tohle vám UrloChecker zkontroluje a řekne třeba, že tahle položka má odkaz na neexistující stránku, vlastně je to chyba 404, jakoby stavový kód té URL adresy, který se vrací při návštěvě té stránky, je 404. UrloChecker takový chyby zachytává, nebo když třeba je trochu víc zatížený server, tak může vypršet čas, než se nějaká stránka načte, to všechno UrloChecker hlídá. No a nově tam přibyla taková automatizace, kdy UrloChecker přidal do Mergáda nový element. Ten element se jmenuje URL status code a já vám ho hnedka ukážu. A průběžně, jak UrloChecker kontroluje adresy ve vašem datovém souboru, tak zapisuje do elementu URL status code, tak tam zapisuje hodnoty těch jakoby chyb nebo návratových kódů těch URL adres, které zjistil. A v tuto chvíli, já vám to hned vysvětlím, zapisuje tam buď to ty návratové kódy, a nebo právě chyby různých jakoby událostí. A ta -3 znamená, že vypršel čas. My to uvedeme vlastně v nápovědě k té aplikaci. Bude to i vidět v té tabulce. Jak jsem tady ukazoval ty výsledky, tak tady v tom sloupečku stavový kód, tak tam ta -3 bude vidět taky. A nebo tam bude stavový kód, který se vrátil z té adresy. Výhoda tady tohodle vylepšení je v tom, že vy si můžete nastavit pravidlo, které vám bude automaticky skrývat položky, které mají nějaký problém. Vy si můžete udělat výběr založený na elementu URL status code. Například si dáte výběr všech položek, které nabývají hodnot 404, to znamená stránku nejde zobrazit, a následně si vytvoříte pravidlo, které vám takové položky skryje. Nově v pravidlech můžete právě vidět, že ta aplikace UrloChecker tady má nějaké svoje interní pravidlo, tímhle právě naplňuje hodnoty do toho elementu, ale vy si můžete vytvořit další pravidlo, aplikovat ho na výběr právě položek, kde ten status kód nabývá nějaké hodnoty, a takové položky můžete třeba skrýt. No a v praxi to bude fungovat tak, že když se vám v e-shopu zobrazí nějaká špatná stránka, nebo když budete mít v e-shopu nějakou špatnou stránku, v Mergádu se skryje inzerce pro takovou položku a jakmile si to v e-shopu opravíte, tak se zase ta položka automaticky do inzerce zařadí. Takže je to taková automatizace. Tak to je všechno, děkuju za pozornost a předávám slovo Jirkovi. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.